Tak chlapče, trochu čerstvý vody taky, aby... No. Trochu oříšku na zub. Tak. A kousek nutek. No jo. No jistě, no. Jen si počít. No tak co dělám? Jak vidíte? Starám se každé ráno o papouška, o květiny. A prostě žiju život invalidního důchodce, když to není zrovna tak ten podle představ, že polámaný člověk se nemá moc hejbat a tak dále, já se taky moc nehejbám. Čas od času, dělám sem tam nějaký besedy, no a sem tam někdy vyjedu na čestná kola bývalých úspěšných jezdců, který se jezdějí venku na velkých cenách, jako třeba Tourist Trophy v Anglii, Hockenheim v Německu, Santa Monica v Itálii a tak dále. Tak jako jsem měl svoje motocykly v Javě, který pro mě a na mý tělo dělali, tak jsem měl také ve vojenské nemocnici ve Střešovicích svůj postel na ortopedii, protože když jsem se někde rozsýpal, tak mě tam dovezli a už jsem samozřejmě ležel na svým. Já jsem první sport dělal cyklistiku a pak jsem jezdil od roku 47 motorky a takovouhle dlouhou dobu 10 let jsem byl pořád víc rozbořený z toho velocípedu, než prostě z motocyklu. Až přišel rok 57, poslali mě na závody do vrchu, do Vídně. Kopec se jmenoval Kalmberg, jeli jsme tam dva, Franta Bartoš a já. Bartoš jel dvě pare čízu, já novýho půl litra javu. Krásný půl litr, jak zvon, ale ještě na tom nikdo nejel. Kopec 3,5 km dlouhý, Čedičová hnědá dlažba, pršelo. Jel jsem s vítězem minulého ročníku, byl to Otto Heisinger, rakouský mistr na javě. No tak jsme se domluvili, já mu ještě seřídil karburátor, já říkám Otíku, hele, tam se jede po dvou, nebudem z toho dělat nějakou vědu, ty pojedeš první a já pojedu za tebou, abych viděl kudy, jak se to jede. No tak dobře, jenomže ten blázen na startu, co to hlásil, z toho udělal utkání dvou mistrů na stejných strojích. Heisinger, protože měl kšeft s motocyklama, no tak prostě jel co mohl, ale mně se to nelíbilo, protože tady nohu na zemi, takhle, tady zas nohu na zemi, říkám, blbec někde spadne, já ho přejedu, tak to ne. Tak jsem se nervoval tak půl kopce a pak jsem prostě za to vzal, předjel jsem ho a ujel jsem ho a jel jsem si sám. A tak si libuju, jak hezky jedu, projedu takovou pravou, bylo to klopený ke kopci, jedu pod plynem, jedu tak už asi 140 a vím, že další je levá, tak si jdu jako na najíždění, takhle si přejíždím přes silnici a jak jsem přeřadil, měl jsem prst na přední brzdě nebo prsty, tak jsem nepatrně přitáhl tu brzdu, jak to bylo nový, tak jsem ji zastavil okolo, udělalo to plesk a já otočený k zemi jsem letěl ven z té dráhy, ale teď jsem věděl, že tam jsou takovýhle patníky asi 5 metrů od sebe, že nějaký asi koupím, tak klika byla, jsem byl zvědavý, kam letím, no tak jsem se prohnul a vidím, rovnou, že letím na patník a to ještě jsem takových 110, 120 měl. Tak jsem švihnul rukou, takhle jsem ho chytil mimo bradu, na žebra, ty udělali chrust, že jo. Druhý jsem dostal na tuhle nohu, ta vylítla v kotníku v kyčli a třetí jsem dostal mezi nohy a hotovo. Proberu se v sanice, dělá to tady zapíchlý ho něco, lékař u mě seděl tady. No tak teď já mu potřeba říct, že mě bolí jako v zádech, ale nedovedl jsem říct páteř, pak jsem si myslel, že jí mám prasklou, no. Prasklá páteř nebyla, byla to tržená ledvina. No nakonec teda ty závody vyhrál Heisinger, můj kamarád. My jsme byli vždycky spolu takový velký kamarádi, on nade mnou plakal, pan šel se mnou, zastavil, viděl, že já tam polomrtvej, že jo. No a tak, abych měl ještě jiný starosti než motocykl, tak mi dal tamhle toho dravce, prostě papouška, Fando, ať se máš čím bavit. Mistryně sportu Jarmila Šťastná, manželka. Ale nejdříve krasobruslařka, potom reprezentantka v rychlobruslení, v roce 1956 čtvrtá na mistrovství světa. No, kdo mi říkal, abych to Františkovi rozmlouvala, abych prostě mu řekla, aby toho závodění nechal. No ale to nebylo možné, já totiž, když jsme se brali, tak jsem to závodění předtím vůbec nikdy neviděla, já jsem žádné motocyklové závody neviděla. No, a vždycky, když jsem se ho ptala, no, nemůže se tím na tom něco stát, tak on říkal, kde pak, já mám 10 andělů strážných. No, ale co čer nechtěl.
Bylo to tak, že teda prvním rokem, kdy jsme se vzali, tak pořád vyhrával, každý závod dojel, nejhorším byl druhý nebo třetí, že? Tak jsem si říkal, no to je ohromný, no, ten František je teda báječný, oni všichni padají, ale on prostě vyhrává. No jenomže pak přišla velká cena v Brně, byl trénink, jo, bylo mokro, no a najednou prostě se stalo, že ho najednou přivezli do depa a měl teda nějaké oděrky a byl takový ale strašně zelený, jo, jsem si říkala, Ježišmarja, no tak ono to tak není docela, on mi teda lhal, ono se mu taky může stát, nejenom těm ostatním. No a od té doby jsem ztratila klid. Pak už to bylo ráz na ráz a zvlášť, co se týkalo závodu v zahraničí, tak to bylo vůbec to nejhorší, protože já jsem čekala na zprávy, že jo, já jsem čekala na zprávy z tisku nebo z rozhlasu, no a to bylo vždycky hrozně napínavé. Já, když jsem s ním jezdila u nás po republice, tak jsem přece tu kontrolu tak nějak měla. Já jsem mu měřila kola, věděla jsem teda, kdy má přijet přesně. Když nepřijel, tak zase to byly nervy, že nervy a nervy. No, ale daleko horší to bylo ještě, když byl v zahraničí a nemohla jsem se dozvědět žádnou zprávu, aspoň tak rychle, jak bych bývala chtěla. Ono to nejde, přátelé, všechno schovávat, co vyhrajete, protože za těch 25 let to je dlouhá doba. Taky když jste tovární jezdci, tak něco musíte dát do fabriky. Ale když jedete nějaký třeba s menší podnik, tak tam vyhrajete nějakou krásnou, velkou, hodnotnou cenu. A ku příkladu třeba na mistrovství světa, kde vám o něco skutečně jde, vyhrajete třeba věc jako já. Tadyhle v roce 60 na velké ceně Francie jsem porazil Johna Surtisa, byl jsem druhý a to je tahle dlaždička za druhé místo. Takže nic moc, ale pro mě to má obrovskou cenu. Nebo třeba tohleto, to je moje první vítězství ve velkých cenách mistrovství světa. To je Hockenheim, přátelé, kde jsem velkou bitvu sváděl s Bobem McIntyrem, to byl letající Scott, a s Ernestem Brambilou, kteří oba dva jeli na italských motocyklech Bianchi. Bitva jako v okolí. Nejdřív šel do háje Brambila, potom letající Scott a pak už já jako rychlý turista průměrem 185 za hodinu, přátelé, v roce 61 s Javou 350. Nebo tadyhle to vedle, velká cena Švédska. To už byl poslední závod v roce 61, kde se mně podařilo, že jsem odrovnal jak Hajlúra na MV, tak Garyho Hockinga také na MV. Hocking dvě kola před koncem, tam jsme válčili spolu takhle. Zakouřilo se z MVka, ne z Javy, a já jen takhle udělal nad hlavou a takže třeba tahle ta krásná porcelánová váza, to jsou pulitry na velké ceně Německé demokratické republiky v roce 1966. Je to pěkná, je to míšeňská práce, ale přátelé, musím se zmínit o tom, jak jsem je vyhrál. Jezdíme pulitry, první jezdí Agostini s MV Agustou a my za ním, já s Javou, se mnou Findlay s Mitchellsem a Jack Ahern, oba dva Austrální. Jezdíme celý závod a před cílem, v posledním kole, který měl Agostini, nás dojel a předjel. Nevím proč, prostě Ital, blázen nebo co. Jel takovej trap, že s tím prostě bouchnul a spadl. Čili my jsme najednou přiletěli do cíle, byli jsme první, druhý, třetí. Já to projel první, no tak pochopitelně zastavím, brejle nahoru, rukavice dolů, kluci přilítli, to je radost, blázne, vyhrál si pulity, ratata, bum. A najednou začal šrumec, prostě lidi začali motocykly roztláčet, ty kluci, co jeli. A oni říkají, hele, oni vás odmávli okolo dříve, strž do toho, jeď. A říkám, dejte pokoj, šachovnicový prapor je pro mě konec závodu. Neblbni, hele, i Findlay. No tak když jsem viděl, že teda Jack tam roztlačuje Mitchellsa, no tak jsem si dal brýle na jedno oko, rukavice, to jsem neměl čas, strčil jsem do toho. A teď jsem jel trap, že zase jsem je všechny předjel, do toho cíle jsem přivít první. A teď, přátelé, když mě dávali večer jako první cenu tady tu krásnou vázu, tak jsem říkal, přátelé, ale já bych od vás prosil dvě tyhle ty vázy, protože já jsem vyhrál závod na 19 kol a na jedno kolo. Takový trap já tady ještě nikdy nejel. V mistrovství světa byl jednou druhý, pětkrát čtvrtý, jednou pátý, sedmý a devátý. Přestože nikdy nebyl korunován, zapsal se nesmazatelně do historie motocyklového sportu a nalezl pevné místo mezi nejlepšími závodníky světa.
No a na tu sezónu 1961, přátelé, jsem se připravoval celou zimu ze všech sil, co jsem vůbec věděl. Chodil jsem plavat, rugby jsme hráli, teda rugby jako košíkovou, ale jako rugby. Hokej jsme hráli, rychlobruslařil jsem, na kole jsem jezdil a taky na motocyklu, ať bylo náledí nebo sníh, prostě 250 km denně, to byla taková moje norma. Ale to nebylo, přátelé, všechno, také v továrně nespali. V Javě zkonstruovali vylepšený typ 350, který byl o něco rychlejší a také trvanlivější. Byla to motorka jako zvon. Touha po nejvyšší metě ho začala stravovat jako nemoc. Živil v sobě naději snad bláhovou dlouhá léta. A přišel rok 1961. Surtees začal jezdit Formuli 1 a trůn krále 350 i půl litrů se uvolnil. A takhle ho viděl Bohumil Hrabal ve velké ceně Československa v Brně. František už nejel pro lidi, ale pro sebe. Jel skoro ve stopách té představy, jak se vůbec má jezdit. Jen pro rozkoš, hvízdat si to po hranici života. A osud mu taky přál. Cítil to ve všech pohybech. Také diváci se vzpamatovali a už se tak nebáli, když viděli tu jistotu. Poslední kolo jel František Šťastný takovým tunelem. Údolím vystlaným z jásotu hrdel, rukou kapesníků a všeho ostatního, čím jen se dá vyjádřit nadšení. Ano, především Brněnský okruh byl místem, kde se v srdcích diváků rodila legenda. Františkovo jméno se stalo synonymem motocyklového závodníka nejen pro tyto lidi, ale i pro generaci příští, která ho vlastně nikdy závodit neviděla. Tohle jsou záběry amatérské kamery, které František pořídil na svých dnešních cestách. Dodnes patří k nejpopulárnějším veteránům, kteří stále ještě krouží po tratích, na nichž si kdysi vyřizovali své účty. Jeho zásluhou dodnes stoupá československá vlajka na stožáry světových závodišť. A tady je ten obrázek s naší státní vlajkou. Je to Salzburgring, rok 1981, kde v první řadě jsou samí, jak se říká, střelci. Pochopitelně pořadatelé zvou nás, jezdce od 60. let, k tomu, abychom se sešli a objelím tam jedno, dvě, tři čestná kola. My se rádi sejdeme, když nás pořadatel pozve. Uděláme si tam popovídačku takovou, prostě pokecáme si o všem možným. A potom, když se jede, tak každý může jet, jak chce. Buď může jet hodně rychle, nebo podle toho, jak motocykl jde. Ale přátelé, mně se třeba podařilo předloni, to znamená v roce 82, na Hockenheimu, že jsem poprvé uhnal slavného Giacoma Agostiniho s jeho tříválcovou krásnou MV Agustou. Takhle jsme se za dvě kola třikrát vystřídali, potom se to jemu zastavilo a já už jenom takhle zamával a jsem zmizel. Tak tohle je Surtees u mýho mikrobusu a mýho motocyklu. Je to na Hockenheimu při velké ceně Evropy, která se tam jela. Tady nad tím to je byl Lomas s osmiválcovou guzi. Je to velká kapotáž, ještě to, co se jezdívalo až do roku 58. Vedle něho John Surtees s litrovým Vincentem na Salzburgringu. Vedle se čtyřkou, to jsem já, s 350 Javou, také v Rakousku na Salzburgringu. Tady jsem opět já s Javou, ale to je na Hockenheimu. Ta vedlejší fotografie je také na Hockenheimu. Surtees stojí u mého stroje, Lomas je v dřepu a já jim tam něco vyprávím. Tady idol mnohých žen. Strašlivý závodník, opravdu majitel mnoha a mnoha titulů, Giacomo Agostini. Pod ním John Surtees, obě dvě ty fotografie jsou z Hockenheimu, z mistrovství Evropy. Tady to vedle s trojkou Luigi Taveri, s 250 Hondou, já vedle s Javou, to je Salzburgring. Vedle Hockenheim a byl Lomas zamýšlený nad mojí 350. Tato radostná fotografie, to je John Surtees a já na Salzburgringu. A Surtees se sice usmívá, ale dost se rozčiloval, že on vyhrál litry a já jen tři pary a přitom on má menší pohár než já. Tady vedle s trojkou Luigi Taveri a vedle cílová rovinka na Hockenheimu, kam chodí na tribunu kolem 200 000 lidí,
kteří také vidí, jak ještě naše stará dobrá Java trapuje. Tak to je ona, Java 350, se kterou se zúčastňují startu veteránů při velkých cenách. Je to dvouválec, čtyřtaktní, s převodovkou, která je šestistupňová, točí to 10 600 otáček a jede to až 225-230 km za hodinu. Mohu vám k tomu říci ještě jednu věc, že s tímto strojem jsem od roku 81 startoval šestkrát, bez defektů, velmi rychle, až při posledním startu v Itálii jsem měl potíže tady se spojkou, jedna lamela se mi rozsypala, potom tadyhle mě vypadlo kousek výfuku, to jsem musel dát zavařit, bylo to naštěstí v tréninku, a v závodě samotném se mě v posledních dvou kolech tadyhle utrhla guma u karburátoru, což je jako ta mezírka vidět. Myslím si, že když tyto drobné úpravy uděláme na tom stroji, že to bude na další starty zase dobře připravené. No, pochopitelně motocykl to není můj. Já žádný motocykl nevlastním. Je to motocykl mýho kamaráda Milana Chalupníka. Dá se říct, že je to shodný stroj s tím, s kterým jsem jezdil v mistrovství světa velké ceny. Nakonec i s tímhletím motocyklem jsem startoval na velké ceně Holandska, na velké ceně Belgie, na velké ceně Německé demokratické republiky a jednou jsem s tím dokonce zvítězil v Jičíně v půl litrech, protože mě v tréninku se rozsypaly moje motocykly a Milan zase jel takovej trap, že někde prostě spadnul a udělal si kličku. No já bych tam nekoukal, tak jdu za ním, říkám, vele, půjč mi tu motorku, říkal, tak si to porovnej a jeď, no a mně se podařilo, že potom jsem s tím vyhrál v pětistovkách, takže na to mám jenom dobré vzpomínky a můžu říct, že si mě stále s tím jede jako břitva. Do Javy já jsem nastoupil v roce 53 a taky potom se začalo tradovat, že ten šťastný má blbou motorku a prostě jak to lidi, když se nepodaří, když vyhrajete, je to dobrý, ale když se vám nepovede, že byste s tím dojeli a vyhráli, tak prostě se na to sesype všechno nejhorší. Já pamatuju dobu, kdy, když se řeklo někde Java, tak jsem v tom figuroval já, moje jméno Šťastný, nebo když se řeklo Šťastný, tak to byla Java. Pochopitelně, že rád bych se povozil, nebo rád bych jezdil na motocyklech, který mě předjížděli, třeba MV Agusta nebo Honda, ale to zase mělo takový problémy by s tím byly, že jsem se spokojil s tou Javou a ještě dneska jsem hrdý na to, že opravdu, když někde jedem, já jim s tím nařežu. Ono taky, jak se říká, na motocyklu se jezdí, ale taky se na něm i padá. U nás v Javě jezdil Richard Dusil, ten říkal, na co to máte, motocykl ten je na ježdění a nenapadání. No tak přátelé, když s tím jezdíte rychle, tak se taky stane, že se z toho sesypete. Já za těch 25 let těch pádů jsem měl tak kolem jednoho sta. Ale mám 33 zlomenin, k tomu jsem byl 16krát bezvědomý. A víte, co je na tom to nejhezčí? Když se teda z bezvědomí proberete a teď jste živý, a máte na sobě třeba tadyhle sádru, tadyhle, no tak pak se vyptáváte lékařů, co tam pod tím mám a oni vám vysvětlejí, že prostě tohle. No, někdy se stane, že se hne počasí a prostě na vás všechny ty šroubky a takovýhle věcí dolehnou, no tak pak mám tuhle zbraň, kterou si vezmu, opřu se, nedělám frajírka a chodím. Ale přátelé, když by na to přišlo, já můžu i tančit třeba, no ovšem zholí, že jo, nebylo by to to samý, ale třeba by mi ta hůl někdy upadla. Nevadí, nesmíte si stěžovat, musíte se prát a pak ten život jde dobře brát. Tuhle tu loď jsem si koupil v roce 1965, já jsem předtím už jednu loď měl, tu jsem si stavěl, ale časem jsem zjistil, že je mě malá, mám spoustu kamarádů a když přišli všichni, tak se nevešli nebo jsme se brodili. No ale řeknu vám přátelé, ono je lepší mít kamaráda, dobrýho kamaráda tedy, z lodí, než mít vlastní loď, ono je na tom strašný práce. Ale na tyhle ty lodi byli převážně všichni moji velcí soupeři, jak už to byl Highwood, Reed, Ivy, Jack Findlay. Prostě vždycky po velký ceně NDR, Sachsenringu, se za týden jela velká cena Československa v Brně. A my už jsme to měli takový prostě zavedený, že v podstatě každé pondělí byla pro Angličany takzvaná
Monday boat party to River Vltava. No tak jsme tady přebyli vždycky. Do druhého dne bylo spousta legrace, jezdili jsme po řece, koupali jsme se a tak. Ale jak říkám, loď je pěkná věc, ale samozřejmě kapitán, když je kapitán a vezme si čepici, tak všichni musí poslouchat to, co kapitán řekne. Ale já za ně taky zodpovídám, pořád abych je počítal, jestli někdo nespadl do řeky. Když mi tam někdo zahučí a utopí se, mám to na triku. Ale stojí to za to, protože na lodi, přátelé, to je pohoda, to je relaxace, prostě na hlavu klid. Já sem přijdu a hned jsem v jiném světě. A mohu říct, že stojí to za to. Přijdete, takhle zastrčím klíček, tadyhle vezmu za ten plyn, šlápnu na starter, dám tam rychlost a jedu. Velká cena Československa, to pro mě bylo něco prostě no doma závody a veliký samozřejmě. Poprvé jsem tam startoval v roce 1952 na stroji Blesk Speciál, to byl starý Norton. Blesk Speciál jsem tomu říkal já. No poprvé, když jsem tam jel, skončil jsem až na 7. místě, ale já jsem měl takovou trošku zapeklitost, druhým kole jsem musel zastavit, vyndat zadní kolo, vypadla mi reakce zadní brzdy, no tak jsem to namontoval znovu, trapoval jsem, vyhrál tehda Antonín Vytvar na Javě, Gusta Havel byl druhej, pak tam byli nějací Maďaři a já byl 7. Ale první svoje vítězství v Brně jsem jaksi oslavil v roce 1954, kde jsem vyhrál na Javě, ale měl jsem zafixovanou nohu, levou nohu, prostě jsem měl v silném zinkoklihu. Já jsem totiž 14 dní předtím na velké ceně NDR na Sachsenringu ve 210 trefil psa velkýho, který běhl do cesty. No a mě to udělalo dost takových věcí dole na kotníku. Ale Brno jsem chtěl jet samozřejmě, tak jsem, jak se říká, ukecal doslova profesora, který mě tu nohu opravoval. On mě udělal silný zinkoklih, já chodil sice o berlích, měl jsem povolenou cizí pomoc, startoval jsem z poslední řady a to bylo štěstí, protože před startem trošku mrholilo a nepršelo tedy, že by lilo, ale začalo mrholit. No a teď, jak já odjel poslední ze startu, tak vidím, jak všechny závodní motocykly píšou, ty gumy dělají čáry a přijeli jsme před Bosonohy asi tak 200 metrů a tam to přestalo. Všichni byli do Bosonoh takhle, jak když jsou prostě na mejdle. Já viděl, že je tam sucho, já tam, přátelé, vjel 54. Takhle jsem je proštepoval a z těch Bosonoh jsem prolít a první a už mě nechytli. No tak jsem byl vítězem, bylo to hezký, jsem vyjel na stupně vítězů oberlých, lidi jako to nějak tak vzali, tleskali, líbilo se jim to. Potom jsem jel ještě v 500, ty půl litry bych možná vyhrál taky, ale ve druhém kole jsem ztratil žebětině řazení, prostě taková spojka mezi řadící pákou a rychlostní skříní. Prostě vytočím dvě, dám tam tři, vytočím tři, dám tam, jo, a nic, že jo. Chci dát čtyřku, kouknu, tam se mi takhle houpá rychlostní páka na stupačce. No tak na tu trojku jsem se doplížil až do depa, kde mě vyměnili prostě tyhle všechny věci. Dost jsem se zdržel, vyjel jsem až 29. a teď jsem jel prostě, abych to dohonil pokud možno, že jo. No, přijel jsem třetí. Možná, kdyby bylo ještě jedno kolo, já už byl skoro na nich. První byl Gusta Havel, druhý byl Petr Knes z BMW a já jsem šel po nich strašně. Myslím si, že kdyby bylo ještě jedno kolo, tak jsem asi upadl, protože jsem se snažil je dojet za každou cenu. Ale od té doby se tradovalo v Brně, že tam jezdilo strašných lidí, tam jezdilo 200 až přes 200, 250 tisíc diváků. Měli radost, že Čechoslovák na československém motocyklu Java jim dává, jak se říká, zahulit. Já jsem v podstatě v Brně vyhrál 8krát. Vyhrál jsem tam ve 2 padech, ve 3 padech, v půl litrech. No a tak ty lidi si přáli, prevíti, abych prostě pokud možno jel, jelo mi to, já musel jsem zastavit, něco trošku dělat a aby potom jsem zase trapoval dopředu a že to bude závodění. No, naposledy jsem v Brně jel v roce 1970 na čtyřválcové Javě, ale to už mě tolik nejelo, prostě motocykl mě trošku zlobil. Ale předtím tedy skutečně se mě v Brně vedlo. Až do doby, než to začalo být mistrovství světa, pak už to bylo skutečně nabitý, pak už jsem tam byl třetí se čtyřválcem. No ale třetí to nebylo tak nejhorší, když vyhrál Agostini z MV, na druhém místě byl Grassetti na Javě a šťastný třetí, že jo. To už jsem byl taky trošku starší člověk. V tom Brně, jak říkám, jsem jezdil od roku 52 do roku 70. František Šťastný závodil tak jako málo kdo jiný a také tak žil. Všechno dělal důkladně, nikdy nebyl hodný hoch, byly s ním problémy. Nadělal v životě i mnoho hloupostí a nepředložeností,
Ale kdyby takový nebyl, nebyl by snad ani velkým závodníkem. Trofeje, které vyhrál, mají dnes pro něj hlavně cenu vzpomínek. A nejcennější z těchto trofejí jsou samozřejmě tyto sošky Merkura, to je z anglické turistrofy. Turistrofy, to je nejstarší, nejdelší, nejtěžší a také nejkrutější závod pro motocykly vůbec na celém světě. Už je zajímavé to, že se to jezdí zvláštním způsobem docela jiným než všechny velké ceny. Tam se startuje po dvou, v 10-sekundových intervalech a jede se 6 kol. Jedno kolo tam je strašně dlouhý, 60,5 kilometru. Ale máte jedinou informaci, že vám někdo vystrčí signalizační tabuli buď na jednom nebo na dvou místech na celém tom okruhu. Čili nic nevíte, než jenom, co vám napíše manažer. Horský okruh měří 60,5 kilometru, převýšení 500 metrů, 300 zatáček, prudké sjezdy, strmá stoupání. Co metr, to nástraha, to nebezpečí. A to se jezdí 6x. To je 364,5 kilometru hrůzy. Turist Trophy, tento nejstarší, nejslavnější a nejkrutější závod, zahubil do dneška 120 lidí. Na ostrově Man je vroubena ztracenými nadějemi. Z nich však vyrůstá jen nová touha znovu se postavit na start. Každý z jezdců má svůj nějaký cíl. Mým cílem bylo startovat na anglické turistrofy. Turistrofy, to byl pro mě takový ideál zúčastnit se turistrofy. No a to se mě podařilo poprvé v roce 1957, když se tam startoval na 250 dvouválcové Javě s takovou velikou kapotáží, ale ne na velkém okruhu, bylo to na Kleipskours, to znamená okruh, který byl jenom 18 kilometrů dlouhý. Podařilo se mně, že jsem skončil na 12. místě a byl jsem poslední stříbrná replika, která toho roku byla. Zajímavostí bylo, že o 1,5 sekundy za mnou skončil později známý sidecarista Florian Kamatias na NSU a strašně se divil, protože já ho předjížděl asi 2 kilometry před cílem. Potom jsem na turistrofy nejel, až v roce 1961, když jsem vyhrál první závod mistrovství světa ve třípade, to byl Hockenheim, takže jsem byl vedoucím této třídy. Druhým závodem právě byla anglická turistrofy, ale na velkém okruhu. A ten já neměl najetý. Měl jsem své kamarády, jedním z nich byl Dicky Dale, byl to Angličan, výborný jezdec, výborný hoch, a ten mě slíbil, že mě tu turistrofy naučí. Jenomže, žel bohu, před turistrofy na Nürburgringu měl tragický pád a zemřel. Takže já přijel do Anglie, přijel jsem na Isle of Man a jeho žena teda toho mýho kamaráda, Dickyho Dale'a, sjednala s Jeffem Dukem, což byla legenda na turistrofy. To, že Duke mě vzal do svého vozu, objel se mnou okruh a povídal mi, co kde jak jel s půlitrovou džilerou, která měla pětirychlostní skříň. No tak jsem dřel. Podařilo se mi, že ten první rok a první start na velkém okruhu jsem skončil jako pátý, což bylo dobrý. Potřeboval jsem prostě alespoň 6. místo. Další rok na to jsem startoval na turistrofy opět na velkém okruhu, ale již se mi podařilo, že jsem dojel na 3. místě. Shodou okolností ten můj čas 3., když jsem tam byl se stejným motocyklem o rok předtím, byl už lepší než čas vítěze v tom roce 61, téměř o 25 vteřin. No ale nic, další rok byl rok 63, když jsem skončil opět 3. na turistrofy. Další rok se mně podařilo, že jsem jezdil od prvního kola na 2. místě, ale v předposledním kole se mě utrhla kejvačka, zadní kejvačka, kyvná vidlice, a ten motocykl prostě začal lítat tak po silnici, že se musel zastavit a závod prostě vzdát. Potom přišel rok 1965 a tak, jak má každý na turistrofy nějaký ten rekord, nebo alespoň osobní, tak já tehdy jsem si udělal taky. Ne, že bych chtěl.
Prostě podařil se mě tam vůbec můj nejrychlejší pád. Spadl jsem, zadřel se mě motor totiž ve 230-kilometrové rychlosti. No, mělo to následky obrovské, protože si mě vyndali za 165 metrů z křoví. 3 hodiny jsem byl bez vědomí, 3 dny jsem byl ve špitále, ale 5. den jsem už startoval s 250, to jsem skončil jako 4. Další den se 3:50 jsem byl 9. a to ještě to zlobilo zapalování, nejelo to pravidelně. A nakonec s pulitrem jsem skončil na 6. místě, ale po tom pádu, přátelé, to jsem měl tuto přilbu na hlavě. Takže jsem měl rozbitou přilbu, tady je to prasklý nahoru. Někde jsem potkal ten motocykl, přední kolo, který byl roztočený, zadní to bylo zadřený, to se netočilo. Tak jsem měl přilbu rozbitou, brýle rozbité, přetrženou kombinézu, prodřené boty, prodřené rukavice a zajímavé, že na mě, já byl škrábnutý takhle přes nos a jenom na lopatce, jako kdyby někdo na plovárně takovým nechtíkem ostrým řekl, nazdar fando. No a to bylo celé, tak jsem tam skončil prostě takovýmhle způsobem, ale podařilo se mi, že jsem ty 3 závody potom absolvoval, dá se říct, bez vady. Samozřejmě v nové přilbě, v nových brýlích. Přilbu mě museli koupit o něco větší, protože tu hlavu jsem měl takovou, jak se říká, když hlava někdy pracuje. Přátelé, na té turistrofě je strašně hodně skákání, prostě lítáte tam do, a to víte, když vás bolí hlava, jako bolela mě, tak se mě ty oči takhle zavíraly, já jsem se měl co trefovat do dalších zatáček. Tam je to totiž hrozné a pro nás nepříjemné z toho důvodu, že se tam vlastně všechno odbývá v úvozech. Ty úvozy, na který my nejsme zvyklí, který se jedou skutečně tím, že to má jezdec najetý, někde úvoz, kde já jedu 220 nebo co mi to jede, ale když ten okruh neznám, tak tam přijedu a jedu tam 110, třeba protože nevidím, co je dál. A když je tam mlha, tak je to ještě o to horší, protože zase je tam zcela jiný systém. Na mlhu mě tam učil Reggie Armstrong, to je Irčan, který tam v mlze jezdil skutečně jako jednička. Mně se tam jednou podařilo za celou dobu, že byl při odpoledním tréninku mlhový opar, ale takový, že bylo na 50 metrů vidět na startu a dál už nic prostě. Tak jsme jeli tohle sto a mně se povedl zajet takový čas, že jsem byl o 1:07 rychlejší s 350, než ten den druhý nejrychlejší, to byl můj přítel a kamarád, který taky není, Mike Highwood s 500 Hondou. Ovšem, když jsme jeli závody, svítilo sluníčko a já byl zase 3., Highwood byl vítězem. To je on, Mike Highwood. Stříbrnou repliku dostává vítěz a všichni závodníci, kteří měli za ním ztrátu do 1/8 jeho času. I v tomto roce měl František vítězství na dosah ruky. Já jich mám 9, z toho 8 stříbrných a 1 bronzovou. Startoval jsem na turistrofy 12krát, a přestože je to a byl to nejtěžší závod pro motocykly vůbec, vždycky se tam rád budu vracet. Vítězství v turistrofy bylo snem, který jej pronásledoval 12 let. Snem, ze kterého se nechtěl probouzet. Za zápis do listiny vítězů by ochotně vyměnil všechny své trofeje. František Šťastný, zasloužilý mistr sportu. Závodil na proslulých tratích skoro 250. Turistrofy nikdy nevyhrál. Ani se nestal mistrem světa. Ale protože vždycky závodil i žil na plný plyn, nikdy neprohrál.